šestá etapa, půlka do chyru za náma. Já mu tady toho trošku jako vyrvuval něco z ksichtu. A zvládli jsme to, jsme v cíli, Franta jsem dojel, to je důležitý. A ne, byla to etapa nádherná, pro mě úplně ideální, hlavně ten ta první část. Tam to opravdu byly hory, úzký cesty, klikatý, to mě sedí, taky to asi bylo i na výsledku, protože tu část jsme vyhráli. A pak jsme přijeli na druhou, museli jsme jet dlouhý přejezd, museli jsme vystoupat do hor, museli jsme projít nějaký celní kontroly a jeli jsme na druhé části. Druhá část byla totálně pod vodou, hrozný díry, ale hrozný díry. Já jsem mu to nechtěl zničit, se přiznám, takže jsem trošku polevil, ale to by asi nebyl takový problém, jako zásadní, co bylo, tak byl konec, který jsem musel jet ve tmě. A vzhledem k tomu, že jsme jeli ve tmě asi 20 minut posledních, tak prostě si představte jednoduchý, jedete 140, máte horizont a ten zatáčí trošku doleva. Nevidíte, prostě nevidíte, protože světla jsou celý od vám na nic, takže nevidíte vůbec nic a potom musíte zbrzdit, když zbrzdíte na stovku a než zase zpátky rozjedete na 140, v té námořské výšce, tak to trvá strašně dlouho a tam prostě vám oni nadělají, když to dějí 140, takže to byl asi ten největší problém. A celkově jsme ale pátý v této etapě, teda myslím, a celkově se asi držíme stále čtvrtý místo. Výborná dnešní etapa, 400 kiláků jsem drkotal zubama, moje tělesná teplota byla asi tělesná teplota sněhuláka. Já už jsem se hrozně těšil, až jedu na start a trošku se zahřel ty 10 kilometrů, ty speciálky. A mě se jelo klasicky výborně, zase moje školácká chyba, ale už se to pomaličku učím. Netrefil jsem jeden waypoint, ale vrátil jsem se zpátky, takže jsem ztratil jenom 5 minut, takže v pohodě. Jinak posledních 100 kilometrů byly rychlé pisty, takový motocrossový, takže to mi sedělo, akorát prostě ten začátek, ten byl bahnitý, já bahno moc nemám rád, takže jsem se spíš jsem měl na jistotu, abych to nikdy nezahodil, nezlikvidoval motorku a jsme tady, jsme v La Paz, zítra máme volno, nachystám si věci a pak nás čeká maratonská.